Slovo repas není pro Alzu žádnou novinkou, nicméně až teďka se do toho pouštíme pořádně. Nově totiž v sortimentu na našem e-shopu najdete samostatnou kategorii na repasované produkty, které prošly rukama školeného týmu profíků a upřímně, pokud nebereme v potaz klasické opotřebení, tak nepoznáte rozdíl od nového produktu. Nově v této kategorii naleznete notebooky, a to i herní mašiny, základní desky, grafické karty, herní konzole nebo dokonce i celá PCčka, a to všech značek a modelů. Co si ale pod pojmem Alza repasy představit a co to znamená pro vás jako zákazníka? Jde o vrácené, reklamované či rozbité zboží, se kterým si neporadí klasická reklamace. A v tu chvíli přichází na řadu náš tým, který problém rozlouskne a poté vymění, přepájí či vyčistí požadované komponenty a dá celé zařízení dokupy. No a vy si ho potom s 12-měsíční zárukou můžete pořídit za mnohem nižší cenu, než byste dali za úplně nový kousek. Za mě je to skvělá cesta, jak dát poškozenému hardwareu nový život a zároveň jak ušetřit. Do budoucna se 100% můžete těšit na rozšíření samotného týmu, tak celého sortimentu.